Strana 14, cvičení 4: Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je, tak si přečteme tu slovní úlohu. Zlatník má k dispozici 46 gramů zlata na výrobu prstenů. Vypočítejte, kolik stejných prstenů může zlatník vyrobit a kolik gramů zlata mu zbude, pokud. Za A prsten váží 8 gramů, tak si uděláme k tomu Ačku, jako mini zápis. Takže zlatník má k dispozici nějaké zlato. Takže zlato 46 gramů. A teďka v té úloze A prsten váží, tak jeden prsten. 8 gramů. No, a my se ptáme, veme si pravítko, vždycky ten zápis se musí potrhnout. Potrhneme, takže 46 a můžu psát gramy, anebo je dáme až potom do, do odpovědi. Děleno 8 rovná se tak, Nejbližší nižší násobek, protože 46 není v násobilce 8. Nejbližší nižší násobek je 40. 40 děleno 8 rovná se 5, 5x8 40. A kolik nám chybí do 46? 6 zbytek. Takže ten zlatník může vyrobit 5 prstenů a ještě mu 6 gramů zbyde. Podíváme se na řešení ano, pět prstenů a zbude mu 6 gramů zlata. Tak, teď si vemte tušku papír, zkuste B a C, přerušte si video a za chvíli se vraťte pro řešení. Tak, máme. Takže vy jste počítali, že jeden prsten, že takhle, zlatník měl stále 46 gramů, ale měl na jeden prsten 9 gramů. Takže jste to vydělili a vyšlo vám: 46 děleno 9 rovná se 5, nejbližší násobek bylo 45 a zbytek 1. Takže zase vyrobil 5 prstenů, ale tentokrát mu zbyl jen 1 gram zlata. Když jste počítali C, 46 gramů se nezměnilo, ale prstýnek byl menší, lehčí, 6 gramový, takže. Zlatník 46 děleno 6 je rovná se 7, vyrobil 7 prstenů a 4 e, gramy zlata mu zůstaly. No a tady ještě k zadání, vytvořte další úkoly a vytvořte, vyřešte je tak, že vy si můžete vymýšlet prstýnky různé váhy a můžete zjišťovat, kolik jich zlatník vyrobí a co mu zbuduje, anebo si řeknete, že budete mít jiné množství zlata a tvoříte celé slovní úlohy úplně sami.